Laník růže přináší. Hezký dobrý den. Tohle je první Kytice starůží soutěže nové generace. Tentokrát soutěžíme na Facebooku, soutěžní otázka byla jasná, kolik růží bylo v tom soutěžním pugétu. A přátelé, já vám to prozradím, bylo jich 111. A první, kdo to uhádnul velmi záhy, tak byla paní Marcela, která bydlí v Chotěboři a stojí vedle mě. Dobrý den. Dobrý den. Marcelko, vy jste to napsala, ten komentář, tu odpověď, už když jsme to video vysílali, že jo? A hned ve 8:45. A vy jste to nějak počítala? Nepočítala, jsem si tipla. Jenom jste si tipla, takhle správně. A moc teda lidí netyplo 111, musím říct, že vás bylo tak 15, ale hod první byla Marcelka, tak tady máte 100 růží. Děkuju. Komu je dáte, nebo si je necháte? No určitě je rozdělím někomu, kdo nás má rád, protože jsme teď v takové těžké situaci, a tak se určitě s ním podělím. Tak se mějte krásně, já vám moc gratuluju a ať se ta těžká situace co nejdřív vyřeší. Děkuju moc. Já vám děkuju. Taky děkuju, mějte se krásně. Vy taky, já děkuju. Tak a příští týden přijde druhé kolo soutěže druhé generace o růže od Forea CZ a Rádia Blaník. Bude další soutěžní video, tentokrát bude otázka trošku jiná. No sledujte to, musíte poslouchat Blaník a ten náš Facebook a potom budete vědět víc. Mějte se hezky a držím palce. Rádio Blaník.